právě tady byli 3 lidi, kteří mě hledali. Tohle je určitě nejvíc šílená věc, kterou jsme kdy udělali na tomhle kanálu, takže dávajte odběr, protože tohle určitě nikde neuvidíte. WhatsApp, tohle je poprvé a doufám, že ne naposled, co vybírám 10 000 korun, tak se na to pojďte kouknout se mnou. Zvolte částku 10 000 korun, potvrzení potřebujeme. Woo! Takhle vypadá 10 000 korun, dámy a pánové. Jo, tak zítra je den D, já už tady se nějak dopřipravovávám, byl jsem ve vaně a tak a zítra to všechno proběhne a zítra, kdo mě chytí, vyhraje 10 000 korun. Avšak tahle celá challenge nebude tak jednoduchá. Tohle je živá lokace, která 24/7 jela na mým TikToku úplně live. Kdykoliv nás někdo mohl vidět, kdykoliv nás někdo mohl chytit. Ale ještě tady budeme mít 3 úkoly, kterou tuhle challenge udělají ještě těžší. Protože první úkol máme odvést s Boltem 500 korun, tak abychom se pohybovali po Brně a nikdo měl šanci kdokoliv z Brna nás chytit. Druhý úkol, projít se po Svoboďáku úplně bez žádných věcí, kukla, jenom brýle a já. A třetí, poslední, udělat hodinovou procházku, která nás možná přišla osudnou. Náš start proběhne úplně perfektně, soukromým vrtulníčkem. A protože jsem prostě danger influencer, tak tady potřebovali naše občanky, abychom prostě neudělali dvojčata 2. Takže jsme je museli předložit a pak už jsme mohli jít na náš finální let. Kluci, koukej. Oni nás skenujou. A bude to all right, protože jedeme na vrtulníček a bude to vážně pecka. To je teda první začátek našeho dne a jdem se trošku proletět. Letíme, borci, letíme. Borci, tohle je určitě nejvíc šílená věc, kterou jsme kdy udělali na tomhle kanálu, takže dávajte odběr, protože tohle určitě nikde neuvidíte. 10 000 korun může být vašich, s tím se s vámi loučím. Darec. Máme černý dildo. Právě prolítáme nad tak 20 000 lidma a nikdo z nich neví, že právě mohl vyhrát 10 000. Kluci a holky, právě jsme doletěli už vrtulníkem, přistáli jsme a pokračujeme ve hře, tím pádem tady máme takovou tajnou myškavěc. A je to tady tenhle Big Bolt Food. Se kterým právě budeme rozvážet. Mistře, tady máte krabici hamby, nasaďte a jedem. Tak jo, my teď vyrážíme na skútru do Brna a uvidíme cestou, jestli nás třeba někdo chytne. První úkol. První zásilka ve 2, bereme, jedeme a první odvozená zásilka je za 80 korun, takže to je úplně skvělý, protože je to skoro 100 a tím pádem budeme muset udělat méně zakázek než normálně. Jo, tady. Děkuji. Tohle velký pici 2, tam je už kameraman, takže jdem za ním a jdem to doručit. A máme hotovo. Snad jo? Snad jo. Dobrý den, tady máte. Děkuju vám. Nashledanou. Zdravím. Tady to je. Naschle.
čtvrtou hotovou. To znamená, že nám už chybí kolik? Tak třeba 2. Přesně tak. Chybí nám 2. Právě tady stále 3 borci, co nás hledali. Drželi tady telefony a řvali, kde je. Takže kluci, funguje to. Já jsem ještě přišel na to, že si piercing otočím, aby to nešlo poznat. A doufejme, že nás teda nikdo nenajde, kámo. Ta fakt, viděl jsi to prostě. Hele, lidi už mě tady hledali, už je tady docela nebezpečno. Dal jsem si takhle motorkářskou helmu na to, aby mě nešlo poznat. Tady na zeleném trhu a stream sleduje vždycky kolem 5 až 10 lidí. A už nás tady jednou málem našli, takže budeme doufat, že tady na tomhle místě nás nikdo nenajde a bude to OK. Over the rainbow when me here over the rainbow. A hola hej, like mi na tohle video dej. Nacházíme se někde v Brně a zatím nepřišel žádný medvěd. Žádný medvěd jsem prostě nepřišel, nikdo, kdo by mě chtěl najít nebo hledal, tak tady nepřišel. Protože jsme tady minutu a jezdíme. Perfektní vybavení na to, jak utéct ze země. Takže dneska si uděláme tutoriál, jak emigrovat do jiného státu. Chybí nám poslední 2 objednávky, nebo jako poslední 1, ale chtěli jsme, že půjdeme ještě 2. Takže poslední 2 objednávky, pak se půjdeme projít na Svoboďáku a pak už pojedeme dom. Druhý úkol. Hlavně, že si koupím mikrofony za 5000, abych pak ztratil ten kabel. Kabel, který jsme ztratili, stojí tady 650 korun. Tohle video očividně nebylo dost drahý, proto muselo být ještě fucking dražší. Asi jsem měl hledat víc, nebo já nevím, ale 650 korun za tenhle kabel. Chcete vidět, jak je dlouhej? On je takhle dlouhej. On je takhle dlouhej. 650 korun za tenhle kabel. Mikrofony jsou bez toho nepoužitelný, kámo. Nepůjde s nima. Nejhorší na tom asi bylo to, že jsme měli natáčet celý úvod a všechno do tady toho videa, abychom měli krásný záběry. Ale bohužel záběry s mikrofonem tam nejsou a jsem tam jenom, jak se procházím. Sice jsme úkol splnili, ale co nás to stálo? Jasný, vole. Lidičky, to je on do prdele. Třetí úkol. Takže lidi, bohužel nemám mikrofon, moc se omlouvám, protože prostě se ztratil, no, co se dá dělat. Měli jsme 3 úkoly, 2 z nich máme splněný a na tento den už nám zbývá jen jeden poslední, a to projít se. Proto jsem si vysvítil mikinu, aby mě nepoznali z videí. Dal jsem si jsem docela změněnej. Mikro, kam jsi zmizel? Wow, kámo, dík moc. Ale teď už nám jenom zbývá se hodinu projít. Proto zapneme stopky a hodina nám běží právě teď. Jsem si zrovna pro něco šel, ale právě tady byli 3 lidi, kteří mě hledali a mluvili tady ode mě, takže jsem se rychle schoval, aby mě nikdo nenašel a hele, teď jsem fakt jako ve stresu, teď to až přichází na to, že jako pokud mě někdo chytí, tak fakt přijdu o 10 litrů, jo, jako není to nic tak, prostě teď jsem tady běhal prostě asi půl hodiny, to je crazy. Jako vypadali, že to vzdali, protože už jsem tady pak nikoho neviděl, ale hele, půl hodiny jsem tady běhal na sídlišti někde, takže hustý. Tak jo, myslím.
Zapněte stopky a 1 hodina musíme se procházet. Poslední úkol a budeme to mít splněný a můžeme mít pěkně dom. Musíme si něčeho jiného na mě? Ne. Ještě třeba úplně jinou košili, vole. A jo, ty jsi převlečenej, tak to je fakt hustý. Well done. तालियां होनी चाहिए यार हमारे लिए. Prosím, do komentářů napište, tleskám Luciánovi. Musíme být opatrní, protože teď tady šel borec a vypadal. A jako, hele, já už jsem mám paranoju nějakou. Je paranoidní, je hrozně paranoidní. Já jsem panaroidní. Paranoidní. Ty jsi panaroidní. Ty jsi paranoidní. Ty jsi paranoidní, já jsem paranoidní. Nepřipomíná ti to trošku 100 kilometrů v trenkách pěšky? Ne, protože jsi oblečený. Aha. Congratulations, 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 congratulations. Hele, tady je Bruno Park. Pičo, sleduj, co jsem našel. Počkej, to je free vstup do Bruno Parku. Zaměstnanecký. Přesně tak. A to je tvůj? Ne, už tam nedělám. Aha, a co když nás vypátrají? Zaměstnanecký vstup, pravda? Uvidíme. Nic. Výchozí bod. Hodina 1 minuta. Procházka je splněná. Já na sobě mám rovnátka, jak vidíte. Takže se mi hůř mluví, ale teď jedem zpátky do mýho města. Tak jo, rozhodli jsme se, že pojedeme asi tak za 5 minutek. Teď jsme jenom hledali trasu a už nám jako dokonce nic. Musím mikro. Vyplo, nice. Jo, dík. Ty vole. Ty vole. Ty koko. Hej, ale já už jsem vás viděl. Fakt? Tam za těma barákama, já jsem se vám vyhnul, protože já jsem se bál, že budeš zdrhat právě. Tady. I se zvonečkem, jasně. GG. Tak došel jsi a vyhrál jsi. Já si sundám rovnátka. Ale protože já jsem úplně předvídal vaše kroky, vy jste třeba byli na to zastávce, tady někde. A já jsem jel prostě 33 z hlaváku a říkal jsem si, ty vole, tak vy pojedete na hlavák. A já vás vyjdu po cestě a hovno. Hele, lidi, no cap, 10 mám, první měsíc, první 5 a druhý měsíc další 5. Hele, dal jsi to říct, co plánuješ udělat s penězma. Já jsem přemýšlel, bych si koupil boty, kdybych Bodky, vás našel. ale OK. A zbytek, nevím, s kámošem něco podniknu asi. Jo, a jak dlouho jsi na cestě? 3 hodiny asi. 3 hodiny? Ale 3 hodiny za 10, hele, Dobrý. asi bych to hele bral, no. 3 litry na hodinu, to je brigádka. To je fakt nice. Tak jo, no. Mohl jsem mu podkopnout nohu. Hele, lidi, konec videa. Bohužel prohrál jsem, úkoly jsme splnili, další den nebude. Challenge je ukončena a jo, to je všechno. Kámo, fakt, byli bychom tady 3 minuty a odjeli bychom. No a taky hádejte, proč jsme vlastně tamto minutu díl byli. Bylo to hlavně kvůli tomu, že můj kameraman prostě sral, jo. Hele, řekneme si to takhle, já ho tady teď exposnu. Promiň Luci, je to pravda, co se dá dělat. Jo, pokud si říkáte, že mám 300 odběratelů a celý to byl vlastně jeden fake, tady je potvrzení. Mám 300 odběratelů, dej sem odběr, aby tady bylo víc odběratelů a u dalšího videa se zase měj, protože další video bude ještě víc crazy. Zdarec.